Tak, já bych rád uvedl teda, co budeme dělat aktuálně. Máme tady k dispozici program LEGO Mindstorm. LEGO Mindstorm Education pro EV3. Kde s tím programovat i NXT, kdyby někdo měl NXT, tak kde s tím programovat i NXT, což je starší verze, než máme my. Jo, v tomhle vývojovém prostředí se budeme teď jakoby zabývat pár týdnů tím programováním. Naučíme se na tom základní jakoby programovací konstrukce a vyzkoušíme si jednoduché úlohy. Když pak budeme se snažit udělat nějaké složitější programy, tak pravděpodobně už zvolíme jiný programovací prostředí. Jo? Ale tady to prostředí od LEGO je dobrý v tom, že je relativně jednoduchý a zároveň má některé věci pěkně vyřešené, jakože vám ukazuje aktuální tok programu, v kterém smyčce se nacházíte a takovéhle věci, což normálně v jiných standardních programovacích jazycích už nemáte k dispozici. Jo? Takže tak. V základu je tady několik barevných bloků, nebo několik barevných modulů, v kterých se schovávají tzv. Programovací bloky. Zelený jsou akční bloky, primárně zaměřené na motory a pak na nějaké další věci jako zvuk a tak, ale pamatujte si, zelený jsou motory. Pak zde máme flow control, což je řízení toku programu, když to přeložím, a primárně to dělá jakoby rozdvojení programu, opakování programu, čekání programu a tak dál. Jo, pak jsou tam senzory pod žlutou barvou, jo, kde si pak můžete vybírat různé varianty z toho, co budete chtět použít. Červený jsou datové operace, to nás moc zatím trápit nebude. Modrý jsou advanced bloky, ty nás taky moc nezajímají, jo, aktuálně. Ty světle modrý, to jsou my blocks. Vy si můžete vytvořit svůj vlastní blok, který obsahuje všechny další bloky. Nebo může obsahovat jakoby kombinaci těch předchozích bloků, který jsem ukazoval. Taková jakoby vlastní funkce, dá se tomu říct. Zatím nebudeme potřebovat, nemusí nás to trápit. Jo? Tak, druhá věc, co vám tady ukážu, máte takzvaný, jak vás to jmenuje? Tady ten panel v pravém dolním rohu. Ale až to řeknu, tak pak budeme programovat. Jo? Pak budeme mít 1000 dotazů na to, co jste nepostřehli. Tady v tom pravým spodním rohu, tak je vlastně jakoby control panel pro ten konkrétní brick, který máte připojené. Jo? Teďka mi to píše no brick connected. Co se ještě? Jo, když se podíváte, jestli to vidíte na tu dálku, tak mi píše, že nemám žádný brick připojený, proto se přepnu do poslední záložky, kde je panel pro available bricks. A já doufám, že můj robot, který ho mám teď na stole, a někdo se mě k němu snaží připojit. Ten je můj, no nepůjčím. Cihlenku mě neberte. Ty jsi to cihlenka. Jo, teď se mi tady objevily dva roboti, kteří jsou dostupní přes Bluetooth, jo. Prosím, nepřipojujte se na ně. Většina z vás podle mě nemá aktuálně k dispozici Bluetooth v počítačích, takže... Ještě jednou. Tak, kdo má kabel, tak přes kabel se to připojí automaticky. Jo, přes kabel nemusíte nic řešit. Jakmile připojíte kabel, tak se vám tady objeví USB, potvrdíte to a on se připojí, jo? Nebo myslím, že se to připojí úplně fakt samo. No, já jsem se teďka připojil přes Bluetooth. Výhoda Bluetooth, dá se to programovat i na zemi a... Nebo takhle, dá se to programovat, i když je to 5 metrů ode mě, nemusím připojit kabel, pořád je to lepší. Já pak do počítačů přidám Bluetooth moduly, abyste to mohli taky tak programovat, jo? Dneska to ještě uděláme tak, že budete programovat jenom na jednom počítaču, případně si to pak můžete prohazovat, ale primárně na jednom počítaču bude se nahrát program do robota, ale všichni si to vyzkoušíte jakoby naprogramovat u sebe. Jo? Tak, teď už mě to píše, že jsem připojený k cihlence, cihlenka má plnou baterii,
tady je nějaká verze firmwareu, jsme připojeni přes Bluetooth a to asi stačí. Co je nejzajímavější věc teďka, to je ten prostřední panel, jmenuje se to PortView. Jo. A v PortView vidíte vlastně všechny senzory a motory, které jsou připojené k robotovi. Jo. Jak moc dobře je to vidět ze zadních řad? Je to, já bych mohl zkusit zvětšit, kdybyste jako chtěli. Jo. A to přece zkusím. Dobře, tak zkusíme to takhle. Pro zajímavost, jo? Sledujte tu hodnotu na ultrazvuku, jo? 7,4. Teď tam mám 66 cm od zdisku. Posouvám robota, mám tam 1,20 m, jo? Posouvám 1,40 m. Díky tomu board view, dole úplně, se dá zkoumat, nebo dá se jako debugovat hodnoty ze senzorů. No, to se to často hodí, když podladíte robota, potřebujete vidět, jak daleko je třeba překážka, abyste to hodně nastavili. Takže si jenom otevřete tom board view a zkoumáte na tom board view. Vzdálenost. Já když točím motorem, tak se mi teďka načítá, bude ta vzdálenost. Jo, nebo stupně otáčky na motoru. Jo, to se dá taky využít, když se rukuje nějakou vzdálenost, tak si tady ty proměny vynuluju, což jde jednoduše. Tím, že máš na ty písmenka, se to vynuluje. Pokud to zrovna ne, a vím, že aby ujel tu vzdálenost, potřebuji tam zadat 385. Jo. Tak to je takový první pohled, jste viděli, jak se tady některý vyzvědět. Za chvilku si to vyzkoušíme. A já bych začal nejjednodušší úlohou. Pojďme si udělat to, aby nám robot objel, aby nám robot popojel a otočil se o nějaký úhel, jo? Přes ten kabel to nefunguje. Pořešíme potom, až uděláme ten první příkaz, jo? Takže, co budu potřebovat, abych svýho robota rozpohyboval? Motory. Potřebuji ovládat motory, že jo? Kdokoliv bude mít dotaz, zvedáme ruku, když tak. Indra vám pomůže. To byl frena, já když tak přijdu, jo? Máme v zásadě tři možnosti, nebo čtyři možnosti, jak řídit motory. V Legu se rozlišuje totiž, jestli pracujeme s malým motorem, nebo se středním, oni mají jako medium motor označený, anebo s velkým motorem jako large motor. To jsou ty dva první, které vidíte, jo? Takže když máte ten menší, který je teďka určený na zabírání té překážky, tak tam je medium motor a na kolách jsou large motory. Jo, oni ty bloky uvnitř pak vypadají úplně stejně, akorát, nevím, Lego rozlišuje, myslím, že to nemá moc smysl, ale schválně, když já si nastavím. Jo, ale ono to dělá nějakou kontrolu pak nad těma motorama. Tak, a pak jsou tam dva další bloky, které fungují jako by pro dva motory zároveň, jo. Je tam to move steering a move tank. My budeme spíš používat to move tank, protože to move steering nemá úplně jasně definované chování. Jo, move tank funguje prostě jak tank. Přidávám jako rychlost na jednom motoru, přidávám rychlost na druhým, jo. A kdybych zatáčil se pare s každým pásem samostatně, jo, s každým motorem samostatně. Move steering funguje jak auto. Určuju mu směr, což je otáčení volantem, jak kdyby, a pak rychlost. Ale my nevíme, co znamená směr 46 pořádně. Jo, tam není úplně jasně definovaný, takže move steering se vyhnem a budeme používat move tank. Jo, jinak to v prostředí teda celý v angličtině, bohužel k tomu není překlad do češtiny, no, bohužel, možná bohu dík, aspoň se naučíte anglicky. Ale jsou k tomu jakoby dost dobrý návody v rámci třeba tady toho prostředí aj, jo. To všechno, celý to prostředí se dá zadarmo stáhnout, je k dispozici na stránkách Lego, takže kdo by chtěl, může si půjčit, teda stáhnout a doma zkoušet, jo. Sice bez robota je to takový, ne úplně ono, ale dá se zkoušet. Tak,
co jsem si tam vložil? Vložil jsem si tam blok Move Tank, jo? To nám rozpojíbe dva motory, už je tam nastavený, že je to motor na portu B a C. Já si to můžu jakoby přepínat, na jakých těch portech ty motory jsou. On je, Lego je docela tak chytrý, že když já jsem si nastavil teďka, že mám tam motor A, nebo nastavím to na port A a mám použitý Move Steering, teda Move Tank, tak je to házivý křičník. Je to z toho důvodu, že to nejsou stejní motory. A on teda jako bohužel myslím nezvládá ovládat přes ten Move Tank dva ty medium motory, jo. Ale hlídávám, abyste to jako nespárovali s těma špatnýma motorama. On teda vyhodí výkřičník, ale program se jako spustí, jestli se nepletu. S vámi to můžu zkusit. No, program se normálně spustil a akorát se to kolo nepootočilo. No a dokonce se točí ten motor. Takže on jenom nadává, ale něco to dělá, což není úplně vončo, možná by bylo lepší, kdyby vám to zakázal. Ale já to vrátím zpátky na to C. Tak, co máme za parametry? Jsme teďka, tady se dá jako vybírat různý módy, tím prvním tlačítkem. A můžu říct, že chci motor vypnout, tím ho zastavím. A říkám mu jenom, jestli má brzdit po tom, co zastaví, anebo jestli má být jako volnej. Což znamená, že když dám ten off a dám ho zabrzdit, break, tak já s těma motorama nepootočím ani po... Pardon. Můžu pokračovat? Prosím vypnout roboty. Brzdění, nebrzdění, jo? Buď se mi to zabrzdí na tom konci, nebo ne. Tak, pak je tam prostě jednoduchý zapnutí robota. V tenhle moment on prostě pojede rychlostí 50, což je nějaká virtuální rychlost, to neodpovídá, myslím, žádným reálným jednotkám. Není to podle mě 50 cm za vteřinu, ale nevím. Nemáme to změřený úplně přesně. Ale je to prostě rychlost na obou dvou motorech. Pro nás bude asi teďka nejzajímavější něco jako on 4 degree nebo on 4 rotation. Záleží, čím se vám chce víc počítat. Jo, degree jsou prostě většinou celý čísla. Rotace toho kola si pak musíte rozkládat na nějaký desetiny. Ale to Lego bez problémů zvládá pracovat něčím, jako, něčím ve stylu 002 klidně. Jo, mu to nedělá problém. On tam má nějakou interní reprezentaci, která všechno řeší v desetinných číslech. Jo. Takže je to úplně jedno, co použijete, ale říkám, asi si zkusíme degrees, protože se nám s tím bude asi líp pracovat, bude to líp vidět, než ty desetiny čísla. Jo? Já tam mám teďka 50, 50, 360, takže by mě ten robot měl udělat jednu otáčku na obou dvou kolech směrem dopředu. Proč dopředu? Z čeho jsem poznal, že to jde dopředu? Mám tady buď plus 50 na obou dvou kolech, takže kdybych chtěl dozadu, tak já bych musel dát minus 50, nebo jaká je druhá varianta? Co bych mohl udělat jinýho, abych jel dozadu? Ano, jo, dám záporný stupně, jo, tam minus 1000 třeba.
A pojedu pospátku. Takový nešvar toho lega. On nám sice teďka zobrazuje stupně, ale on zobrazuje jenom 3 místa. Ve skutečnosti je tam hodnota 1000, jo? Tak ok, já se asi vrátím k rotaci, protože ta bude třeba snad vidět líp. Tak. Takže dáme 3 rotace dopředu, popojedeme dopředu o 3 rotace a robot si jede, jo. Výhoda na takhle motorů, těch zelených, v tom modu move steering by měla být to, že on vyvažuje rychlost obou dvou kol, tak aby ujeli stejně. Jo, kdybyste, pak jsou tady ještě totiž motory. Tady jsou ještě, v modrých blocích jsou neregulované motory, takzvaná unregulated motors, kde se prostě nastavuje čistě výkon, jo. Ty zelené motory ale nastavují rychlost vždycky a měla by být ta rychlost nastavována tak, aby byla konstantní, jo. A to vás možná zatěžuje něčím, čím vás zatížím zbytečně teďka. Tak, co mám udělat, abych se otočil na místě? Teďka. Ještě jednou. To je jedno z těch dvou, jako kdyby ko, na minusovou. Takže něco v tom... To zmenším odpočím. Něco v tomhle stylu? No. Jo? Tak to zkusíme. Však by to tak mělo fungovat, tak to správně. No, teď by se robot měl otočit. Jo? A... Když je to první pojel. Tak, první to pojel, protože tohle bo, mi říká jednorodně, jo, protože má ujet rychlosti stejně, 3 otáčky. Tak my skončím tenhle blok, budeme další. On jede sekvenčně, vykoná tenhle blok, jakmile dojede na tu pozici 3, nebo udělá 3 otáčky, skočí stranka a jede dál. Jo. Je to rozdíl oproti tomu bloku, který byl on nebo off. Ty on a on, offy zapnou, aplikujou se a dodá po kontaktu. Taková zajímavost. Kdybych zde měl tohle z toho, což je jenom on blok, tak jestli se nepletu, tak to neudělá nic. To neotočil se. Tuší někdo proč? To nevím, že kolik se má otočit. Teď jsou tam otáčky. No, nejsou tam otáčky, a to by nemuselo ladit, ale ukážu jednu věc. Já vás vyzkouším, jestli na to přijdete. Nám tam nekonečný čekání. Sakra, už to nevím. Hmm. Tady mám dále mít. Nedám tam nekonečný, dám tam jenom 10, nemůžu najít to nekonečný. Tak sledujte robota, jo, to pojede a narodí do kranci. Točí se, sledujte, co se tady děje. Čekáme. Točí se. Pán, zastavím. Profesor, co to znamená? Jo, v momentě, kdy on vyskočí, vlastně kdy jako vykoná ten poslední příkaz, tak se aktivuje stop vlastně na toho robota. Všechno deaktivuje, vypne, ukončí. Jo? Takže ačkoliv se nám tady ten robot roztočil na tomhle bloku, tak po skončení tohle bloku časového, to wait, už se nic nedělo. Všechno se vyplo automaticky. Jo? Takový jako postřek, abyste si tohle jakoby udrželi v hlavě. Někdy vám to může dělat nepleku, s kterou byste nepočítali. Tak. Ale co já jsem chtěl? Udělat otočku na místě, jo? Takže já jsem tady měl rotation. Na těch otáčkách si to prosím trošku zpomalte, ono těch 50 je docela jako fofr a nemusí to tomu robotu úplně prospívat, jo? Ty převodovky a motory docela trpí potom.
Tak. No. A já se teďka pokusím udělat něco, nebo... Otočku o 90 stupňů, docela jsem to trefil. Tak. Naším úkolem bude teďka udělat rotát, který odejde čtverc. To chceme přizkusit trochu tak. No. Asi to není tak se těžký, musím třeba to přijít. Jo? Kamičky počkáme, jak to je jedno vytvoří. Dneska udělali si to, jak to bude. Si chceš mi, že se připojí na toho robota vyskočit si to? Mají všichni kabely? Jo. Můžeš se připojit. Zapomněl jsem na dvě věci. Program se spouští buď tady tou play šipkou dole, jo? Já teďka nemám připojený robot, takže to neudělám, jo? A nebo můžete kliknout na tady tu play šipku nahoře. Jedna věc. A druhá věc, když chcete něco skopírovat, stačí zmáčknout CTRL a vytáhnout ten objekt, jo? Takhle funguje kopírování. Funguje to i na bloky samozřejmě. Že když mám bloky, držím CTRL a se mi ty bloky zduplikují. Já jsem to dělal.
Měl jsem jeden zajímavý dotaz. Hnedka tam budu. Chvilku pozornost, jo, poprosím. Byl tady dotaz, proč když se tam napíše... Ale pojď. 0,5. Vidíte, je tam 0,5. Potvrdím, a je tam 5. Tady je to americký prostředí a to počítá s desetinou tečkou, ne čárkou. No, je potřeba, aby tam byla desetiná tečka. Takže 0,5 musí být tečkou. Podařilo se všem, nebo jako máte jistotu, jak vám to funguje, až tak? Takže jak by se to dalo řešit, že jo? Ta nejjednodušší varianta, skopíruji prostě všechny ty bloky 4x. Jo? A dostaneme se k tomu hnedka, jo? A nemusíte to dávat jenom za sebe, dá se to dávat takhle, jo? Propojovat drátama. Když ten drát chcete rozpojit, tak na něho kliknete, on se odpojí. Všechno, co je vybarvený. Sednout, poslouchat. Jo. Tímhle drátem se to dá spojit a pokračuje, ten program navazuje, jde za sebou, jo. Takhle pokračuje dál. Jakmile to tady odkliknu znova, tak se mě rozpojí a přestal vlastně, tahle část se nebude vykonávat. Jo, když se teďka připojím na robota, tak teď se mi to jenom, teď se mi vykoná jenom tady ty 4 bloky, jo, možná ho nevidíte, když to připojím a vybarví se to, vykonají se všech těch, jo, je to docela citlivý, takže musíte dávat bacha, jak to připojíte, a teď se vykoná všech těch 8 bloků. No tohle je takový jakoby řešení natvrdo, jak oběd čtverec. Jo, když je to čtverec, tak to ještě jde. Já bych vám řekl, chci udělat 8 hran, 12 hran, 16 hran. Jo, v ten moment už mě řeknete, že na to kašlete, že už to dělat nebudete, protože se nám to nechce kopírovat. Jo,
A mě, já to chápu, mně se to taky nechce kopírovat, a proto se používají takzvaný cykly. Já všechno vyhodím a nechám si, když se na to podíváte, tak je tam vidět jednoznačná nějaké opakování. Vykonám tyhle dva bloky a tyhle dva už jsou zase stejný. Tyhle dva bloky se prostě duplikují pořád, že jo? Jo? Opakují se, jo? Jsou tam několikrát. Tak je zbytečný je tam i několikrát, ale dá se využít takzvaného cyklu, tady to mají označené jako loop, jo? V programovacích jazycích to standardně třeba bývá while, jo? Se tomu říká, nebo for cyklus, ale tady je to loop, cyklus, do kterého my můžeme strčit to, co chceme opakovat, takže to takhle můžu přehodit. Připojit to tady na šipku. A teď je tady, a je tam nějaká podmínka, jak se to má opakovat, kolikrát se to má opakovat. Standardně ten cyklus má jako vybraný unlimited loop, což je nekonečná smyčka. My chceme ale omezený počet, kolikrát se nám to opakovalo, ty bloky. Kdo ví, kolikrát jsme to opakovali? Čtyřikrát, jo. Takže nám tady stačí nastavit čtyřka. A kdyby se mi hotový kód prodělání obdělání. Tak, a máme to. Tak. Teď taková zákeřnější otázka, nebo zkusíme si ještě jeden úkol. Chtěl bych pomoci tohohle cyklu. Ne, udělám to jinak. Já mám vysvětlím jednu věc, co se tam dá ještě programovat. Já si otevřu nový program, jo. My tady máme jakoby projekt, já jsem si ho pojmenoval jako ROB 207 dnešní datum. A můj program první bude čtverec. Jo, a vy si můžete přidat další program, tady, přes to plusko, new program. A to bude obdélník. Ti, co tuší, tak můžou přemýšlet, jak by se udělal obdélník. Máme tam mít otáček. A já nechci opakovat. Chtěl bych zachovat čtyři county, tak jak mám teďka, ale chtěl bych kreslit obdélník. Ještě jenom prosím? Ne. Já ještě vysvětlím jednu věc před tím obdélníkem. Vysvětlím takzvanou podmínku. To je ten důvod, proč mi to napadlo. Vezmu si nekonečný cyklus a do něho si vložím takzvaný switch. Jo, což je podmínka v prostředí pro Lego. A tak. Mají všichni dotykový senzory přidělaný? Máte všichni přidělaný dotykový senzor? Jo. Já totiž ne, že já jsem asi jediný, kdo nemá. Smrtěl. Než mi přidělá mechanik senzor, tak já vám ukážu, jak s ním budeme pracovat, jo? Tady jsem si nastavil, že ten switch bude reagovat na touch senzor, jo? A v tom switchu se mě budou vybírat jednotlivé tady ty cesty, v závislosti na tom, jaký mám ten, jestli mám ten touch senzor zmáčkaný nebo ne. Jo? Já si tam vložím, display nechci, brick status LED. Ta kostka má na sobě nějaké indikační LEDky a my s ním budeme pracovat. Jo, budeme tam být buď zelenou, anebo červenou. Jo. A pokud bude tlačítko zmáčknutý, ano, tak by měla svítit zelená, pokud bude tlačítko nezmáčknutý, bude svítit červená. A já jenom ho tam připojím na takovou vnitřu. Jen tak.
jaký je v tom kouzlo. Jo? Prostě, že v závislosti na tom vnějším stavu toho senzoru se nám vybírá nějaký tok v tom programu a přepíná se. Jo? Ale já nemusím, jako, a nastavuje se nějaká proměna, nějaký stav zase na robotovi. Stačí mi jenom připojit. Ani nemusíš ho tam spokojit. My ale tímhle můžeme tím switchem řešit i nějakou interní stav v tom robotovi. Co já jsem vám neřekl, že když jsme přidali ten for cyklus tady a dali jsme tam tu čtyřku, ten count, tak jsem vám neřekl, co znamená tady tohle co vepředu. Tohle, z toho se dá vytáhnout dráha, nějaká proměna, a ta dráha má v sobě uložený aktuální hodnotu toho počítadla, toho countu. Jo? Takže při prvním přispuštění poprvé tam bude jednička, jestli se nepletu, při spuštění podruhé tam bude dvojka, po třetí tam bude čtverka, po čtvrtý by tam měla být čtverka. Uvidíme, jestli je to pravda. Co to chceš? Dvojku? Je jednička. Tak, už jsem objevil senzor. Tak. Zkusíme to pustit, jestli to bude fungovat tak, jak mám v úmyslu. Tak, senzor není zmáčknutý, svítí červená. Zmáčknu senzor, svítí zelená. Ufám. Sledujte, což je hodně pěkný. Podle toho prostředí vidíte tady tohle zprogramovaný. To vám značí to programu. Vy to teče tuhma, takhle. Tak je to vlastně nezmáčknutý. Zmáčknu, teče tuhma. Jo, z toho se dá dobře debugovat, kde jste aktuálně po programu schovaní. Jo? Ten tok fakt se jako hodí. A je to na tom, je to ta jedna z pěknějších věcí na tom prostředí, jo? Teď to teče tudma vrchem, když to pustím, teče to spodem, jo? Jak kdyby. Čili jak to pustíš? Jak jsem pustil program? No. Ten tok programu se zobrazuje vždycky. Jo? A jenom když jsem pustil program, tak se nám tam vždycky... Potom, co spustíte program, nahraje se do kostky, tak tam běží ten tok programu. Můžete vyzkoušet všichni? Můžete vykřičovat? Takže vidíte, na čem máš připojený, tak jsem byl na dvojce. Takže je potřeba tady vyměnit jedničku za rovinu. Jo, určitě. A jo, takhle. Teď jsme tady měli problém, jo? Takový ukázka, co se někomu stalo. Zajímavý, mě se to nezobrazuje. Aha, mě se to nezobrazuje. Jo, už to je. Ještě mám naopak. Někdo to měl na robotovi takhle. Všimněte si, teď je tady vykřičník. Jo? Ono to sice půjde spustit, ale nic to nedělá, jo? Ať mačkám, co mačkám, tak se to prostě nemění. Jo, a nemění se to z toho důvodu, že teďka místo touch senzoru, který jsme měli na jedničce, tam máme barevný senzor, jo? Takže Lego nám tady křičí vykřičník, bohužel jako to je jediné, co nám řekne, jo? Takže pozor na ty vykřičníky, ten moment je něco špatně. Tak. Ještě mi jasná ta podmínka, co to dělá. Komu je to jasný, prosím, ať zvedne ruku. Co se mám provádět? Tak, komu to není jasný, kdybyste to nějak osvětlit ještě jednou. Tak, ale to je nějaké otázky, co byste nám přečetli? Nějakou, kdo se mají na baru. A portu jedna si má kontrolovat
tohle znáš to tlačítko. Takže tím, jak se kontroluje tlačítko, jednička znamená, že se kontroluje tlačítko, se zmáčkne. A jedna věc, můžete vidět, že tlačítko zmáčknete, tak se provádí ta část. Já se to prohodit a vy když zmášnete, tak aby dělali tu horní a když to dělá to. Stačí tady třeba tu podmínku, tohle je tu podmínka, když to rozklidnete, tak tam bude volba několika tím volní. Disprese, notprese a černý věc. A je to vlastně jenom výběr toho, co se mám provádět. Tohle je to. Když tak to tak ještě jako Zkuste teďka vymyslet, jak upravit program na čtverec, aby nám kreslil pomocí podmínky obdélník. Nebo ne, možná máme změna. Máme moc hodin. Necháme si to na příště. Můžete si to rozmyslet. A já bych vás teďka poprosil o jednu věc. Potřebuji ty roboty rozložit. A nebo to necháme ostatní do příštího. Bylo to sranda to stavět? Ne. To zabývá strašného času. Dobře, no, já jsem si říkal, že bych nechal příští skupinu to taky postavit, ale... To jo, tak to rozumím. Mám tak posledný to nevěděl, aby to nechali zůstat. Ale jako, rozebrat to nerychlejc. Ne, necháme to postavený, aspoň můžete si vyzkoušet teďka programování víc. Tak zkuste upravit čtverec. Tak, aby pomocí podmínky kreslil váš robot obdélník, jo? Tak co jim to? Co? Víš jak na fun? Já to chci udělat ty nějaký... Chci, aby tam byly maximálně dva bloky na jízdu. Ne, že tam budou čtyři. Dva bloky maximálně... Nebo takhle. Ano, budou tam čtyři, ale ne za sebou. Upravu zadání. To by šlo, ale nechci to ovládat. Tím jsem to mám. Počekal, to nebude se to dělat. Počítat. Vzpomínal jsem můžu zednička, jsem zednička, můžu zednička. Toto se vrce. Ale nejde to dělat. Jo. Ale nevím, jestli budu to pracovat po něj, jo. To bude se asi muset spočítat. Jo, Mačka, to platí to. Jsem tam to jinak.
Připravil, takže jsem netušil, že tam bude docela ještě jedno. Třeba to bylo matematické. A nebo musíme vědět ještě to, že je tady klika plus. Já si to udělal tak, že já dělím, a to počítadlo, dělím... Když to pustím ten program, tak tam, tady se mi objeví nula, když to vydělím, tak je tam jednička, když to zase vydělím, tak už tady. Mě to neukazoval teďka. Tak. Už by tam měla být nula, pak by tam měla být. Sakra, to nezapruhuje. Dobře, oprava. Tahle solution je lepší. Přidáte si 4 casey. Tady se dá klikat plusko. Tady je plus a tím si přidáte jakoby jednotlivé varianty. Jo, pro nulu, jedničku, dvojku, trojku. Jo. A nulu, jedna, dva, tři. A když to pustím, tak se dívejte, tady je nula. Jednička, jo, teď už mě to bude tady dvojce provádět se a poslední jde v trojce. Jo, a je to z toho důvodu, že v tom countu, tady, odsaď, se dává ty jednotlivý průchody tou smyčkou. Jo, takhle mohlo vypadat řešení, ale to se omlouvám, to jsem... Jsi měl vyzkoušet prvně, než jsem to zadával. Jo. Takže to bylo jen tak pro ukázku, že se pak dá ten switch ještě roztáhnout a vybírat si v něm jednotlivé volby a tak dále. Tak, já bych to dneska ukončil.
Prosím, vypněte lega, odpojte nabíječky kabely od počítačů, dejte mi to tady nahromadu všechno a já si to už uklidím, jo? Lego nám počítá odrobit. Tak, máš nastavený špíny, tak už to dodat zase. Má někdo na mě nějaký otázky? Ten obdán nikdy se mě nekou mě, teďka. Nevím, to kládám. Můžu to pohodě takhle, ten já jsem se takový po anketu, jo. Tady u země mám, že to bylo hrozně moc špatný dnešní lekce. A tady bylo jako, že to byla fakt moc super lekce. Tak se stoupněte a můžeme tady ukázat, jak moc dobrá ta lekce byla. Takže jak moc dobrá byla lekce teď? Jarku, to se ale blbě hodnotíš. Já jsem nebyl ze svojí lekci moc spokojen. Je takový dotaz, když je někdo má nej. Vaše hlava je maximum toho, co můžeme to, jo? Takže máme jako normovaný. Takže já jsem chtěl, že bych to tak moc dobře. Tak, děkuji, protože mi takhle stačí. Ještě bych dal jednu otázku. Jak moc rychle připadá, že vám vykládám tu látku světě dál? Bylo to moc extrémně moc rychlý, extrémně moc pomalý. 3, 2, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127,
jedná program, ale zároveň se skudáme to tělo. Když se dočekáte do takové nabídky, která vypadá jako trno, tak dáte ano, a to je kolik. Prosím, roboty, jděte k krabeckým, krabeci nejde na stůl. Asi dáte to na otočku. A pojďte mi tady, pojďte mi tady. Prosím, jako byste odvolili, aby se na konci toho rukou stavit trojka.